Ahoj děti, dnes se podíváme na stránku, která je nadepsaná 9 modrý plný kruh. Začneme prvním cvičením a v tom cvičení začneme čím? Ano, správně. Přečtěte si zadání. Přečetli jste? Přečti, utvoř otázky a odpovědi, počítej a napiš. Tak jdeme číst zadání slovní úlohy. Ela nová mine pět branek a poté mine čtyři branky. Hm, tak to byly asi nějaké závody lyžařské. No a jezdili slalom, ale ta Ela nová, no nejdříve netrefila pět branek a potom ještě čtyři branky. Tak já se mohu zeptat, kolik Ela Nová vlastně minula branek. Tak jak to vypočítáme? Tak pojedeme jako Ela. Jedeme z kopce a mineme pět branek, znázorníme pomocí prázdných koleček. Využij tady těchto těch. Jeden, dva, tři, čtyři, pět. No a potom jela dál a ještě netrefila minula čtyři další branky. To byla lyžařka. No a to jsou jiné branky a v jiné části závodu, takže je uděláme pomocí koleček, ale plných, vybarvených. Tak, výborně, tak. Máme. 5 nejdřív a 4 potom, takže když chceme vědět, kolik minula branek, tak to sečteme 5 plus 4 a vy už víte, že se to rovná 9. Tak odpověď. Elanová minula 9 branek, ale tady jich máme nějakou přichystanou, taky doplníme, Ela mine, doplníme, co jsme vypočítali, 9 branek a co pak to tady ještě dopíšeme, nemá, takže na no. Další zhora zlatou medaili, no ta bude spíš poslední, když vlastně já nevím, kolik branek bylo v tom slalomu, ale moc toho netrefila, takže zlatou medaili určitě nemám. Tak, tohle byla první slovní úloha, já si myslím, že to druhou dáte určitě samostatně dohromady. Přerušte video a dodělejte druhou slovní úlohu. Máme hotovo a my se podíváme na řešení té druhé slovní úlohy. Mrkneme na první. Jo, to máme, dobře. Tak, nejdřív jste přečetli. Máme devět branek. Je Eda Tuma minul nula branek. Aha, dobrý lížař. Takže e, se zeptáme, kolik Eda Tuma projel, čili neminul branek. Jak jsme to znázornili? Tady je ten slalom a každá branka znázorněna jedním kolečkem a když minul nula, čili neminul nic, nebudeme nic krtat. Příklad 9 minus 0 rovná se 9, takže Eda Tuma projel všech 9 branek a vy jste doplnili odpověď tady tu předepsanou Eda neminul 9 branek a má zlatou medaili asi jako jediný projel tím slalomem úplně perfektně správně tak pěkný slovní úlohy a já si myslím že jste se započítali a možná že i pobavili